Jo, Elmo panda. Jinak. Komedníka pandu. Jo, Elmo panda. Jiná divoká zvířata sežilí hmyzem, jako třeba mravenečník. Mají dlouhé čenichy, aby mohli vyčmuchat brouky. Elmo je mravenečník a je na to hrdý. Elmo je mravenečník a je na... Mohli vyčmuchat brouky. Jako třeba mravenečník. Mají... Jiná divoká zvířata sežilí hmyzem, jako třeba mravenečník. Mají dlouhé čenichy, aby mohli vyčmuchat brouky. Elmo je mravenečník a je na to hrdý. Elmo je mravenečník a je šťastný.